Ahoj kluci a holky, já vás zdravím. Chtěl bych vám dneska ukázat správný postup při správném nahazování. Vybral jsem si proto takovouhle vodu, je to takový menší rybník, ale myslím si, že ten účel nám to splní. Co se týče toho samotného postupu na nahazování, první krok je dát si rolničku tak, aby nám směřovala k prutu. Většinou si nechávám mezi olůvkem a špičkou si většinou nechávám tak řekněme těch 70 cm rezervu. Takže rolničku si seřídíme tak, aby nám směřovala k prutu. Vlasec chytneme prstem takhle před cívkou. Držíme si vlasec, odjistíme cívku. A teď mám proto takovou pomůcku. Prut si dáme do polohy zhruba 9 hodin. Švihnete a když to máte v poloze asi tak 1 až 2 hodiny, tak vlastně pustíte vlasec. Je to úplně jednoduchý. Takže ještě jednou. Rolnička k vlasci, chytneme vlasec, odjistíme cívku, 9 hodin, 2 hodiny a pustíme. Ještě jedna taková rada. No, hele, dobrý. Ještě jedna taková rada pro vás by byla, že pokud chcete montáž s olůvkem nahazovat a nechcete, aby se vám to zamotalo při letu, což se občas stává, když máte olůvko a nějak, dejme tomu 30 cm háček od olůvka, tak se stává, že při letu se to zamotá. Je proto a dopadne to do té vody zamotaný. Je proto takový jednoduchý fígl. Vy vlastně švihnete a sledujete to olůvko, jak letí. A v momentě, kdy vám dopadne na hladinu, tak chytnete vlasec. To olůvko se jakoby zasekne, ale ta montáž furt letí dál a narovná se a tím pádem to dopadne všechno krásně narovnaný na dno. Takže se nemusíte obávat, že by se vám to zamotalo. Na tohle jsou i potom se prodávají různé vychytávky na ty montáže, ale to je myslím zatím zbytečný.